Ahoj, já vás vítám u mýho dalšího videa. Tentokrát je to teda video s naším psem. A to video se jmenuje, nebo rozhodla jsem se udělat video na téma asi, já nevím, jak to úplně pojmenovat, ale život se samojedem. Na mým YouTube snad, nejsem si jistá, ale mělo by tam být video, když byl Lucky štěňátko. Já se tam teda sama sobě na tom videu nelíbím, ale na druhou stranu prostě jsou videa, které znovu nenatočíte, jako třeba tohle. A během pár měsíců je z něho takhle velký pes. Točila jsem to, když mu byly 3 měsíce a teď mu je vlastně za měsíc a něco mu je rok. Takže jsou prostě věci, které nevrátíte, nepřetočíte a proto jsem se rozhodla tam to video asi dát. Z nějakého důvodu nevím, prostě si ho tam chci nechat. A teď jsem se teda rozhodla, když mu bude za necelý měsíc rok, tak jsem se rozhodla, že tak nějak jako zhodnotím nebo zhrnu, jaký tak asi samojed je, protože mám pocit, že to není úplně známý plemeno, že aspoň teda podle mě jich v Česku zase tolik není. A rozhodla jsem se teda, že to tak jako nějak zhrnu, jaký to je vlastně mít doma samojeda. Něco jsem si sepsala, on tady asi se mnou nebude chtít sedět celou dobu, ale tak vypadá to, že chvilinku tady bude. Co jsem ještě chtěla říct? Jo, chtěla jsem říct, že v popisku videa najdete jeho Instagram. Jeho Instagram, my jsme přemýšleli o Instagramu od února, vlastně co jsme si ho dovezli domů, protože jsme měli plný mobil fotek, ale říkali jsme si, že to je tak strašně trapný dělat psovi Instagram. A na jednu stranu, jo, je to takový divný dělat Instagram vašemu psovi a psat tam jako prostě, když to stejně píšete vy. Ale na druhou stranu naše Instagramy se pomalu měnily na stejně jeho Instagram, protože tam byly furt jeho fotky, videa, storíčka, takže samozřejmě něco si tam dávat chcem, ale jsou fotky, nebo je strašně moc fotek, kde se nám líbí. A vlastně mám jenom v mobilu, tak jsme si říkali, tak jako proč ne, že jo, tak mu prostě uděláme Instagram. Komu se to nelíbí, tak prostě ať jde dál, ať to nechá bejt. Ale udělali jsme mu teda Instagram, máte ho v popisku videa, možná vám ho napíšu i sem. A má teda Instagram, takže kdybyste chtěli, tak ho tam můžete sledovat. No. A to je asi všechno. A teď už teda jdeme na to video. Co se týká teda toho, jak jsme se vůbec dostali k samojedovi, nebo proč jsme si samojeda pořídili. Já až dokonce koukám, jak on tady jako sedí vzorně, vůbec nevím, na co čeká, nebo co ode mě čeká, nebo co chce. To nevadí. Jak jsme se k tomu dostali, tak my jsme měli vždycky doma Gordon setry, když jsem byla já malá. Pak jsem byla hodně v kontaktu s vlčáky, to měla moje babička s dědem. A co se týče manželovy strany, tak ti měli doma vlčáky nebo jezevčíky. Pak ještě teda jsme byli hodně v kontaktu se zlatýma retrieverama, takže já jsem byla, s Yorkshirem. Takže já jsem vždycky byla v kontaktu tady s těma plemenama. Vždycky jsem měla jasno, že chci Yorkshira, ale postupem času jsem zjistila, že je pro mě lepší větší pes než menší, takže jsme věděli, že chcem velkýho psa na zahradu. Ne úplně hlídača, ale velkýho psa. Už jsem to trošku teďka řekla v tom, že my jsme měli jasno v tom, že pokud bude pes, tak bude, až bude barák. Nechtěli jsme psa, než budeme mít prostě postaveno. Já jsem to měla namyšlený tak, že když půjdeme na chvíli, že když půjdeme na chvíli do bytu, tak si pořídíme kocourka a když už pak teda budeme mít postaveno, tak si pořídíme psa. Jenže pak jsme se teda rozhodovali, jaký teda plemeno. Já jsem byla hodně nakloněná ke zlatýmu retrieveru, věděla jsem, že vlčák ne, a věděla jsem, že Gordon setra už bych taky nechtěla, protože ty potřebujou, nebo jsou to lovecký psi, že jo, co mi je doma lovecký pes. Takže já jsem chtěla nějakého psa, prostě mazla, který nebude, nechtěla jsem loveckýho psa. A chtěla jsem, pro nás byla záminka, aby byl přátelský a hlavně do rodiny, to znamená k malým dětem, aby neměl problém prostě s malýma dětma a prostě jsou psy, který to nesnesou, takže to byly pro mě dva důležitý body. Pak jsme jednou s manželem prostě
náš vedoucí v práci měl samojeda, takže jednou jsme přišli ke styku se samojedem a tak strašně se nám zalíbil. Vypadal jak medvídek, úplně takový hůňatý, mazlivý medvídek, že jsme nad tím začali přemýšlet. Takže jsem si všechno o něm hledala, jaký je prostě vlastnosti tohle tamto. Nacházela jsem pozitivní, nacházela jsem samozřejmě i negativní, ale převládalo to pozitivní a vlastně ten pejsek splňoval všechno, co my jsme požadovali. To znamená, aby byl do rodiny, aby byl přátelský a takový ty základní body. No, jenže jsme zjistili, že samojedi jsou poměrně těžce sehnatelní, nebo alespoň nám to přišlo úplně nemožný sehnat samojeda, a když se dívám teď, tak mi to taky přijde docela nemožný sehnat samojeda. Jakoby ne, že bych chtěla druhýho, ale jakože se tak dívám ze zvědavosti. A tak jsme se rozhodli, že to prostě necháme bejt, a až bude ten domeček, co jsme měli jasno. Takže jsme to prostě nechali bejt, nedívala jsem se na to. Jenže pak jsme sehnali byt a já jsem se prostě dívala ze zvědavosti na kocourky. Ten, který chceme my, nebyl, ten je taky poměrně dost těžko sehnatelný. A takže se nám to vyměnilo, že kocourek bude, až bude dům. No a dívali jsme se, dívala jsem se ze zvědavosti i na samojedy. No a shodou okolností tam bylo jedno štěňátko, vlastně nějakým do dvou týdnů k odběru, nebo do týdne k odběru, samojeda. Byl teda ze Slovenska, ale byla to chovatelská stanice, takže jsem si s paní napsala, ona mi poslala fotku, hned jsme se do něj zamilovali, manžel mi hnedka řekl, ať tam napíšu teda, že jo, že pro něj jedem. No a tím pádem jsme se domluvili a do bytu šel náš samojed, takže původně měl být v bytě kocourek, což by bylo jednodušší, už jenom prostě s pejskem je starost, nebudem si lhát, s pejskem je starost. A my jsme teda vždycky měli doma kočky, takže já si kocourka strašně přeju ještě jako klakymu. To bylo taky pro mě důležitý bod, aby snesl kočky, protože si strašně přeju kocourka. A mám úplně jeden typ, který ho chci. Prostě jeden, bude doma, možná občas venku, ale bude doma. A mám úplně vyhlídlýho kocourka, který ho chci. Ale to je jedno, o tom tady nechci mluvit. No, takže jsme se s paní domluvili a za týden jsme si pro Luckyho jeli. Za týden, myslím. Co jsme se tak s paní bavili, tak prej samojed v bytě není vůbec žádný problém. Ale na internetu jsem četla, že koušou nábytek, jsou náchylní ke štěkání a tak dále a tak dále. Takže to bych tady teďka postupně chtěla zhrnout. Takže tady končí fáze, jak jsme se vůbec dostali k tomu, že máme samojeda. A začíná fáze, jaký vlastně teda je. Co se týká štěněte až do toho, než jsme vlastně se odstěhovali z bytu, protože jsme pak začali už jako se stavbou a to, takže jsme se odstěhovali na chvíli zpátky k mamce, než se to postaví, jelikož máme stavbu na klíč, tak jeho povahy, než jsme byli na bytě, byly úplně jako v klidu. Nebyl utrápený, samozřejmě samojedy akční pes nebo aktivní pes a musí si někde tu energii vybít, což znamená, že my jsme s ním třeba šli na procházku, na další, než jsme jeli do práce a tak dále. Takže když si tu energii vybil, tak nebyl problém. Nábytek nekousal, nic nám nerozkousal, fakt on má plnou bednu hraček a co chce, si z toho vezme. Vždycky si vezme jednu hračku, když ho nechce, tak si veme druhou hračku. Takže opravdu nám nikdy nerozkousal nábytek. Co se týká toho štěkání, nebyl nějak uštěkanej. Samozřejmě on docela ukecanej, když to řeknu blbě, ukecanej, ukňouranej, uštěkanej je. Ale na tom bytě mi přijde, že se tolik neprojevoval, nebo aspoň vždycky, když štěkl, tak my jsme mu jako řekli ticho, nebo to. Takže, ale tady jako u mamky, tak občas na nás štěká, nebo když se pozornost, tak štěká. Jako jo, musím říct, že štěká často, ale já mám pocit, že na tom bytě prostě věděl, že ne, protože opravdu, co jsme byli na bytě, tak se mi nestalo, že by mi nějak třeba štěkal, nebo když někdo... My jsme měli jakoby naproti bytu jiný byt a když někdo šel tam po chodbě, tak jenom stál u dveří, ale ani neštěkl, nic prostě. Takže o něm jste jako nevěděli, že tam je. Občas si zakňoural, tak to je normální, a když mu je smutno, tak občas vyje. Ale neměli jsme ani stížnosti, že by tam štěkal, když jsme odjeli do práce, takže takhle si myslím, že jako je to v pohodě. Ale teď už zase jako štěká, už se zase rozjel. Takže docela ušekaný je, ale myslím si, že když si ho nějak naučíte, nebo já mám pocit, že u nás to šlo, prostě, že
já nevím, prostě byl fakt jako zlatej, neštěkal, ale nemůžu říct, že by to byl třeba případ všech. No, já nevím, či mám pokračovat. Samozřejmě jsme měli problém s tím, že nám dělal občas loužičky a tady to, ale jako to se dá odnaučit, že jo, to bylo super. Co se týká nějakých jako cviků, učení, tak mi přijde, nebo všude je napsáno, že Samuel je inteligentní pes, já to musím potvrdit, učí se strašně rychle, prosím, nebo popros, jsme ho ani neučili a svým způsobem to uměl po týdnu, že než jsme mu dali nějaký pamlsek, tak poprosil, aniž bych ho to nějak učila. Pac taky se naučil skoro automaticky, párkrát jsem mu ji vzala, sedni šlo taky úplně rychle, to už uměl snad během půl měsíce, lehni jsme měli trošku problém, ale už taky umí lehni, jediný s čím máme problém, taky zůstaň, protože má pocit, že mu někam odcházíme, no, takže tak. Jinak nevím, jestli to jsou všichni psi tady toho plemene, ale náš Lucky je na nás strašně fixovaný. Ještě teda bez nás nebyl ani jednu noc, spává teda doma, je doma, protože když jsme měli byt, tak byl v bytě a já bych teda ani ho nezavřela na zahradu, protože prostě ho mám skoro jak svoje dítě, takže je doma s náma. Na zahradu samozřejmě chodí, v létě tam trávil většinu dne, takže na zahradu normálně bude chodit, až budeme mít barák, bude tam trávit většinu dne, ale spát bude vždycky doma. Takže ještě nikdy nespal bez nás, ale když někam odejdem, nebo když ho třeba moje mamka hlídala, než jsme šli na zábavu nebo to, tak to je občas docela průser, protože je teda ukňouranej, vyje a tak. Takže asi je na nás, nebo asi určitě na nás dost fixovaný. Ale to nevím, jestli mají všichni samojedi. Pak teda, co bych řekla, tak ten náš je rozhodně mazel. V posteli teda nespí, ale zákaz tam nemá, ani na sedačku nemá zákaz a každý ráno a každý večer tak se chodí jakoby pomazlit, buď než jde spinkat, nebo když vstává, tak se přijde pomazlit, ale hned si vedle mě a jako je hodnej, ještě chvilku spinká dál, ale přijde se prostě pomazlit. To samý potřebuje se pomazlit prostě, když na to přijde, tak prostě přijde, lehne si na záda a prostě chce hladit na břišku a vyžaduje si tu pozornost. A nebo když já jsem na sedačce a jsem třeba na mobilu nebo něco, tak přijde a taky se chce mazlit. Takže je to jako fakt mazel. Co se týká chlupů, samozřejmě nebudu říkat, že mu nepadají chlupy. To není pravda, chlupy mu padají. Ale není to tak strašný, aspoň teda já to furt srovnávám s kočkama, který má mamka. Já si myslím, že to rozhodně není srovnatelný s kočkou, alespoň s tou jednou, co má mamka. Protože tý padají chlupy jako permanentně, ta se o vás opře a můžete se jít znovu kartáčovat, nebo válečkovat. Ale našemu Lakimu samozřejmě chlupy padají, přece jenom má jako hůňatou srst a je bílej a je to všude ty chlupy. Ale myslím si, že to není tak strašný, máme černou sedačku a nemám pocit, že by to bylo nějak úplně, že bych z toho byla nešťastná. To samé, když mám třeba černý leginy, tak samozřejmě nějaký chlup tam je, ale když se vyválečku, tak mě to prostě vydrží dost dlouho. Bez chlupu nebo třeba jeden chlup sundám a tak. Je fakt, že my mu jakoby češeme ho, snažíme se dvakrát do týdne, ale je fakt, že občas to úplně nevyjde. Ale dáváme mu do jídla lososový olej, což nám někdo poradil tenkrát, že by to mělo být jako na tu srst. Je fakt, že ho má hepčí, prostě takovou jako příjemnou, lesklou a ty chlupy mu tolik nepadají a ještě jsem někde slyšela lněný semínko, tak to chceme taky zkusit. Ale jinak fakt jako není to nějak strašný, jako vysáváme obden, ale prostě. Prostě to mi přijde, že to je s každým zvířátkem, který teda zrovna není bez chlupů. Jinak teda, co už jsem říkala, tak rozhodně, co splňuje náš pes, je, že je kamarádský ke všem psům, moc nechápe, že někteří můžou být i agresivní, ale je fakt ke všem psům kamarádský, je kamarádský ke všem lidem, dokonce když jakoby ho někdo pohladí, tak je schopný s nima i odejít, to je asi jediný problém. A děti úplně miluje jako neskutečně, on když slyší dítě, tak vždycky spozorní a chce si jít s něma hrát. My, když jsme byli na bytě, tak vždycky stál na terase a kousek od toho byla školka, tak vždycky koukal na ně, ležel a kňučel, že by si chtěla jít hrát za něma. A nebo když přijde třeba bratranec se sestřenkou, tak je úplně štěstím bez sebe, že vidí děti. Takže děti má strašně rád, to vím, že nebude problém jednou. A ještě co jsem chtěla říct, přemýšlím, co je tak ještě jako důležitý.
Nám se teda často začátku stávalo, když byl malinký, že nás lidi pravidelně zastavovali venku a ptali se, co to je za rasu, kolik mu je a že vypadá jak medvídek, jestli si ho můžou pohladit. Takže na to se asi taky připravte, protože, jak říkám, není to ještě tak známý plemeno tady, aspoň mi teda přijde, nebo my jsme o něm nevěděli doteď. Takže tak, no. A já nevím, co bych ještě řekla. Je to parťák, je s náma všude, jezdí s náma jako kam se dá, tak tam je s náma, je naučený na auto, má normálně pás do auta, všechno, takže to je všechno k tomu. No, asi tak, no, asi nic víc jako k tomu, nemám co říct. Takže to by tak jako bylo zhrnutí toho, jaký byl zatím náš rok se samojedem, ale on to není rok, co jsme s ním, že jo, to je rok, co se narodil. Ale my jsme ho dostali až ve dvou, třech měsících. Ve dvou měsících jsme ho dostali. Takže my jsme ho dostali až ve dvou měsících, no, takže jemu teďka bude rok, ale ještě ho rok nemáme. Ale i tak si myslím, že už to jako dokážu nějak shrnout a je jako, je v pohodě, strašně hodnej a já si nemůžu stěžovat, no. Takže já určitě, jestli někdy druhýho pejska, tak určitě jako chci do samojeda znova, takže tak, no. No, takže to už je všechno v dnešnímu videu, já doufám, že jsem řekla, co jsem chtěla. Jestli vám video líbilo, budeme rádi za like s Lakinem, který tady leží. Můžete dát odběr a podívejte se na Lakinův Instagram, když budete chtít, když vás to zajímá. No, tak to už je teda všechno, mějte se krásně a ahoj.